Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zeta s novým dnem v našem krásném městě. Začíná i nový díl Cities Skylines. V minulé epizodě jsme se hlavně zaobírali tím, co všechno jsem si nastahoval, tím, co všechno jsem zase do City Skylines nainstaloval. Teď koukám, že oni tady obcházejí takhle celý tenhle ten... To je trošku jako zbytečné, nezdá se vám, lidičky? Mně se to teda zdá, tak uděláme takovou věc, že... Neuděláme takovou věc, protože tady není místo prostě nikde. Jo, tady jsem nikde prostě neudělal místečko na... Jo, vidíte to, jenže já jsem to ještě udělal takhle blbě. Tak. Tohle to se zbourá a takhle se to zbourá, protože prostě to bude lepší. Bude to lepší pro lidi, že budou moci chodit takto a nebudou moci obcházet, nebudou muset obcházet celý tady tenhle ten příšerný, tady tu křižovatku. To vede krásně do kopce, to se mě baví, tyhle detaily, které takhle z výšky nevidíte, ale tady, když se to hezky nakloníte všechno, tak vidíte najednou, jak to vypadá. No, přidal jsem si tady ty billboardy, že, z těch asetů a všechno, takže to je super. No, ale tady máme nedostatek elektřiny v naší nový čtvrti, takže to znamená jedno jediné, a to, že budeme muset přidat tady nějaký zase... Náš zdroj, ale přidáme i druhý, aby jsme měli zase na chvilku klid. Tady, vzhledem k tomu tedy, že jsme minule kecali, tak budeme muset dneska makat. Postavíme takovou zase nějakou ulici, která, vzhledem k tomu, že máme velkou poptávku po kancelářích, bude zase taková kancelářská. Hezky tady můžeme nechat místo, aby tam mohla vést nějaká ta cesta, že jo? Něco, co jsme na tam zapomněli udělat. A tady to takhle hezky celý zastavíme. Nějaký parčík bychom tam mohli taky postavit, protože... Tady těch parků samozřejmě není nikdy dost. Malý park, 3x3. Je to teda spíše dětské hřiště, což se sem moc nehodí, takže to zbouráme. Ta voda navíc v něm vypadá opravdu divně. Jedna park. Park, ježiš, ten je nějaký obrovský. To by tady, co? To je taky dětské hřiště. To je tak, když tam nejsou ty náhledy. A člověk pak neví, co vlastně staví. To je přesně 4x4 parkoviště, 1x1 park, parkoviště, park. Tady zase stažené nové věci. KFCčko máme stažený. Sponzorem tohoto pořadu je KFC, Kentucky Fried Chicken. Křupavé kuřecí stehínka, křidílka, jen pro vás. Co tam? 4x4 Sunday Park. Tam je sice taky jako hřišťátko, ale už je to takový lepší. Budou mít parčík takovej. A jako vždy to můžeme pak dodělat těma 1x1 parkama, který nám teda skutečně hodně pomáhají. To je neocenitelná věc, takže pokud opravdu jste si to ještě nestáhli, tak doporučuji stáhnout 1x1 park. Skvělá věc. Dobrý, ale to máme nějak postavený tady. Tady by to teda ještě taky chtělo nějak... Tady parkujou u těch křížů, u toho kruháče, u těch přechodů takhle parkovat, to jste teda... Když máte celou ulici volnou, jste mohli zaparkovat tam, ne? Ale kanceláře tady ještě u kruháčů uděláme nějaký.
Tady teda nevím, jak se to postaví, to bude zajímavý, to chci vidět. A ještě tady uděláme nějaký baráky. Takhle, to budeme postupně rozšiřovat, teďka zatím asi nemá úplně cenu. Nějak se do toho hrnout, já to mám rád hezky postupně, člověk vidí, jak to pak vypadá, protože takhle z začátku nemám moc velký přehled. Ta doprava se nám tady zase zhušťuje, vidíte to tady, těch vozidel, většina z nich jede teda teďka doprava. Dost z nich jede takhle doprava a jedou semhle. Dalo by se to nějakým způsobem odklonit, protože tady máme dálnici, že jo? Tak aby to nemuselo projíždět tudyma, ale aby to mohlo projíždět rovnou sem najíždět. Teoreticky by to nebylo úplně jako nereální. Zkusíme to, můžeme tady vybudovat podjezd. Jo. Tak, zatím to necháme, to nám hezky vyšlo. A tady to bude chtít kruháč. Dáme tam ten velký kruháč. To je velký nebo malý? Velký. Tak, velký kruháč. Jo, prvé ale teda, co dáme sem? Já tady mám spousta stažených blbostí a křižovatek a takových, ale co jsem tak koukal, mám dokonce stažený... Jo, zase člověk nevidí ty náhledy, tohle je taky jako zajímavý. To je zajímavý. Tohle to není špatný úplně. To bychom tam mohli dát, co? No buď tohle, anebo tohle zase. Tohle to je podobný. Není to stejný? Tohle je větší teda. Jako výrazně větší. Tohle to... Teď otázka, jak tohle to snese tu dopravu. Dáme to tak nějak jako semhle. Co? Jo. Jo, to by bylo ono. Zapauzujeme to. Ať z toho ty řidiči... Úplně nešílej. Tak. A... Steep, moc steep. Tady, co? Takhle. To by bylo v pohodě. Teďka dálnici. Není dálnice, tohle dálnice. Tohle to. A teďka to zase hlavně... navázat nějak tak, aby to nevypadalo úplně blbě. Oni samozřejmě zase tyhle ty dvě jsou moc blízko, jsou blíž u sebe než tyhle ty dvě silnice, že jo. Ale my to nějak zvládneme, protože jsme šikovní. A to je paráda. To je parádní, auta si to zase přeberou, srovnaj se, hezky, tak, výborně, teď tady postavíme ten kruháč. Takhle ho dáme semhle. Jo. Tohle to samozřejmě smažeme. Tohle to... Tohle to... Upgrade. Tak. Nějak, aby to nebylo moc... z úhlu, aby...
nemuseli tolik zbržďovat z jedné strany a z druhé strany. No a tady já bych to viděl tak, že nebudeme takhle dávat jednu silnici, ale že dáme takhle, co? A takhle. No to je krásný. To je dobrý, ne? Hele. Tak, smažeme semafory. Co? Jsou smazaný. Počkej, underground, to se sám teďka všiml něčeho. Aha, můžeme si zobrazit přímo i underground. Dobře. Tak, to je vše. Můžeme to spustit. Máme tedy takhle spojení přímo na tuhle tu hlavní tady trasu, což je fajn. Vlakovou dopravu to nějak nepřeruší, ale už je tady první auto jede, kdo pak nám to tady jede, Oscar Brown, nevzdělaný, dospělý a jede na stadion. Juhu. Turista, je to turista, vítej v našem městě, projíždí se po zcela nové tady silnici, vyjíždí do našeho zcela nového tunelu malého, krátkého. A jede na stadion, no tak to je super. Ten stadion tady takový bokem, ta silnice je asi moc malá. Tady spousta lidí chodí pěšky, ale. Spousta lidí tady chodí pěšky, což je takové na prd. Takže my bychom mohli udělat jednu věc a to, že tady uděláme jednu stanici a tady uděláme druhou stanici. Tak. Tím pádem teda, no uvidíme, jak to tam bude s lidma. Tady bude zase přecházet milion lidí, takže tady asi uděláme nějaký přechod. Nebo spíš nadchod. Takovej. Kterým by se ty lidi mohli dostat. Na tu zastávku. Aha, jenže ono to. A nebo podchod? Nebo podchod? Nebo podchod. Akorát to budeme muset. Tak. Proč to nejde navázat? Ne, už je to navázaný. Aha. Super. Už je to navázaný. Otázka, jestli to bude kratší. Ono to asi kratší nebude, co? Oni přesto nebudou chtít chodit, nebo pod tím. Bychom to mohli spíš udělat. Možná. Ale někdo tam jde. Třeba si na to zvyknou, uvidíme. Hele, už se nám zase stmívá a vůbec jsme nic moc neudělali. Tady totiž máme novou čtvrť, která je potřeba. Kterou je potřeba zastavět. Je tam potřeba zavést ještě takhle voda. Tak. Výborně. A myslím si, že by tam bylo asi dobrý udělat i policajty, hasiče a tam nic nedosahuje. Takže tam uděláme hezky nemocnici. Jenom takový ty regionální. Teda počkat, uděláme tam policii takhle na kraji hezky tady. Uděláme tam hasiče vedle a uděláme tam nemocnici takhle vedle. Tak, uděláme tam nějaký takový parčík hezký, nějaký náměstíčkový, to uděláme. Co je tohle? To je veřejný záchod. 2x2, tady na rohu bychom mohli udělat veřejný záchod. Kam bychom mohli ještě dát veřejný záchodky? Jako kam by se hodili takový veřejný záchodky? Veřejný záchodky by se hodili sem.
Nebo dával jsem je sem už někam? Tohle to jsou veřejné záchodky vlastně, že jo? Dával jsem je. Jo, jo, jsem sem je dával. No, tak... Kam? Na sídliště sem třeba. Kam by se vešli? Tady se vejdou. A jestli dáme sem. Dobře, hele tyjo, tady je nespokojenost, tady musíme dodělat parky a všechny tyhle ty záležitosti. Tady dáme veřejné záchodky, tak z toho budou lidi snad nadšený. Ale ještě nějaký park to chce tam dát. Nějaký takový ten odpočinkový, takový ten městský park, takový jako náměstíčko. To je moc malý. To je zase moc divný. Basketbalový hřiště, ne, ten baseballový hřiště, ne, taky musíme někam postavit. To jsou ty divné parky, Forest Trail, Picnic Park, 1x1 park, Spiral. Co je tohle? Hele, tohle to vypadá. Jo, já myslím, že jako v pohodě. Takhle. Já myslím, že jako takhle v pohodě. Teď samozřejmě tady to bude chtít vystavět obchodní zónu, kde budou moci lidi nakupovat. No a tady už, jak to tak bývá, postavíme nějaké bydlení. Tady na kraji, aby se to spojilo s tímhle, aby nám to tam zavedlo elektřinu hezky. A teď uděláme teda obrovský barák, teď uděláme nějaký menší. Uvidíme, co tam všechno doplníme, nebudeme to celý ještě zastavit, jak jsme zvyklí, nebudeme to zastavovat, abychom, když tak mohli, něco ještě doplnit, dostavět a tak dále, což mi připomíná teda, že tady, kde máme ten 1x1 park, že bychom tam mohli postavit tady náš zázračný 1x1 park. Ten je nejlepší park ve hře, tohle. Co ve hře, to je nejlepší asset. Oni z toho budou nadšený, že ale už jsou z toho na větvi. Tady postavíme další, tady je to furt taky takový nějaký divný, tak tady postavíme tak jeden. No, ty by si z toho měli zvencnout úplně. Tak. Tady postavíme další. A tady postavíme třeba další. Oni zase všichni budou upgradeovat jak diví. To je super. Tady je to taky takový ještě. Jsem potřebovat něco sem dát. Takže to dáme sem. To jim pomůže. A kam dáme tady? Tady dáme třeba sem, hele. To se jim taky bude líbit. No výborně, tak to bychom měli. Už máme zase noc, ty blá. Už máme zase noc. Tady co? Staví se to. Už je to postavený. Ještě jsem si říkal. Autobus tady žádnej nejezdí, že jo? No a tady nemáme žádný depo, tak tady postavíme depo, to je jedna věc. Postavíme tady novou autobusovou linku, která ovšem povede tady přes tu zónu. No. Takže. Zastávka bude tady. A pojedeme takhle hezky sem. Takhle. Ježišmarja, to je taký moc kostrbatý. Takhle. Zavedeme to už sem? Asi jo, hele. Asi bychom to tam měli zavést. Protože... A ještě dáme jednu zastávku semhle. Tady dáme jednu zastávku, jedna zastávka tam bude stačit. Tady dáme zastávku. A dokončíme to. Výborně.
Musíme změnit ještě barvu. Zelenou sice už máme. Že? A máme i takovou jako jinou zelenou. Máme i takovouhle jako brčálově nějakou zelenou. Člověk tady nemůže dát náhodně tu barvu nějak. To by bylo taky pěkný. No teoreticky počka, teoreticky třeba takhle. To je šedivá, aha. To jsme moc... Tak třeba 13, 4, 6, 8. Je modrá. No, to je jedno, necháme to takhle. Modrá tady není na téhle... v téhle části města, takže to je dobrý. Je to 10 zastávek, je to docela dlouhá trať a už se tam rojejí lidi. Hlavně na té poslední zastávce teda tady se rojejí lidi nejvíc. A ono nám to, že díky tomu módu nám to nehází ty vozidla automaticky, ale musíme tam naházet sami. No tak hodíme jich kolik? 10 zatím? 10 jich hodíme a uvidíme. Jako nejvíc lidí samozřejmě na té poslední, no. Tady je nejvíc lidí. No. Tady bychom mohli udělat nějaký nadchod. Co? Přes ten vlak. To bychom tam mohli udělat něco takového. Protože jediný vlastně, kudy lidi můžou pěšky jít, tak je těma tunelama. A to je takový blbý, že? Kde jako ne každý by chtěl chodit tunelem. A jo, jenže ty pitomí cesty jsou úplně na prd. Tak. No počkej, teď už to šlo, tak jak to, že tady to nešlo? No tady to nejde, no, protože se to... No, ono se to... A tady to pak bude moc to. Je to pěkně na prd, tyhle ty cesty. Je to pěkně na prd. Je to pěkně na prd. Tak, uděláme takovej podivnej podchod, nadchod, přechod pro chodce. A teoreticky by se dalo udělat... Teoreticky by se dalo udělat i takhle, že jo? A takhle. Jo. No uvidíme. Tady jsem teda mohl nechat, takhle. Mohli jsme to přesunout semhle. Tak. A tady jsme mohli udělat takovou cestičku ještě mezi tím, že jo. Takhle. A buď to takhle. A nebo semhle. Tak. No. No. Tady jsme teda museli zbourat. Tady se to nějak zbouralo. Tam je to... Aha. Hele, to nemá cenu. To tady dezonujeme. Protože to nemá cenu tam mít takový... To je prťavoučký. Budete se muset lidičky vystěhovat. No. Ale jak tak teďka koukám na ten čas, tak už se nám nachýlil opět konec téhle epizody. Už je toho až. A jako jo, něco jsme udělali, máme nový autobusy, máme tady nějaký podchody, nadchody, přechody pro chodce. A vypadá to, že to zatím všechno jezdí.
Potřebuji se podívat ještě na ten autobus. Ještě na ten autobus, ten hnědej tady, tenhle. Protože tenhle... To je lidí! To je lidí, koukejte na tohle, pro boha. 230, 204. Kolik tady je autobusů? 16 autobusů. Ty absolutně nestíhají, 154. Přidejte 4 nový busy. Tak. Přidejte 4 nový busy, protože... Tahle linka se v současnosti stává nejvytíženější linkou u nás ve městě, jednou z nejvytíženějších linek, myslím, že stále asi vede tam u toho vlaku, která to je tahle, ta stále teda vede, si myslím. Jo, jo, tady je stále mrak, tady jsou mraky lidí. A ne to nějakým způsobem vyřešit. Tady už se to jako podařilo nějak zvládnout. Aspoň v noci. Tady ne. Přitom ta zelená linka je poměrně krátká. 8 zastávek. Ale asi to evidentně bere tak v tom městě, že je z ní prostě nejlepší linka, kterou máme. No a počkej, kolik je tam vůbec autobusů? 13 autobusů jenom. To jsem nějak nevychytal. 18 aspoň dáme. Šup, hoši, jeďte do práce. Jedeme. Potřebujeme odvozit lidi. No, tak tyjo, já bych se tady ještě zdržel a zasekl, ale už musíme končit. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines a já se budu zase těšit někdy na příště. Tak čau.